Knihkupectví Paulinky je krásný knihkupectví s křesťanskou tematikou, nejen. Kde seženete teda nejen knížky, pro mě je velice zásadní, že tady seženete spoustu dalších krásných věcí, předmětů. Například teda pro mě úplně nejdokonalejší jsou vánoční pohlednice, které na spoustě míst v Praze vůbec neseženete, v podstatě téměř nikde. A když se potom podíváte tady do knihkupectví, tady prostě najdete ty nejkrásnější, které jsou.